Babetka. Sina chlapen. Takže babeta má vysoký otáčky. Má vysoký otáčky a furt se nám točí zadní kolo. Tak si tady musíme přištelovat. Tak tam trochu berem. A je to. Tím šteluješ koloběh otáček, takže doprava znamená přitahovat, chybou otáčky stoupat, jo, takže to sleduj.
Tady zase povolíš moc doleva, teď ti bude chcípat. Nebo ji nenastartuješ.